Muzeum skla a bižuterie v Jablonci nad Nisou je opravdu unikátní, protože nikde jinde na světě nenajdete takovouto kombinaci sbírek jako právě u nás. Vystavujeme jednu z největších sbírek skla z celé Evropy a naprosto jedinečnou sbírku bižuterie, protože pouze u nás se nachází na jednom místě bižuterie všech materiálů, všech technologií, všech období. Tímto jsme zcela jedineční. Máme tři krásné expozice, respektive současně dvě, ale budujeme také novou expozici vánočních ozdob, kterou budeme otvírat v průběhu roku 2021. V sezóně také provozujeme expozici na Kristiánově, v posledním dochovaném domku dřívější velmi významné rýdlovské sklárny.